už jsme zpátky u sezóny New Jersey Devils. Sezóny, která se nám posledních asi 5, 6, 7 zápasech vůbec nedaří. Prohráváme teď skoro každý zápas. Tak já doufám, že tenhle zápas proti Coloredu se nám bude dařit lépe, že se konečně dostaneme na vítěznou vlnu. Teď se tedy tradičně podíváme na soupisku Colorado Avalanche, podíváme se na jejich nejnebezpečnější hráče, ať víme, na koho si dát pozor. Takže Matt Duchene 22 bodů v 18 zápasech, to je velmi slušná statistika. Ryan O'Reilly, Landeskog, McKinnon, tady ty hráče, teď možná znáte poslední díl Beer Pro série s Chuckem Norrisem byl právě proti Coloradu a ta sestava byla obdobná. Pojďme se podívat, koho mají v bráně, tam mají Varlamova, výborně mají Varlamova, ten nemá úplně nejlepší čísla, jenom 90,7% má úspěšnost, odehrál 15 zápasů, ale pravděpodobně bude startovat i v tomhle zápase jako jednička. Takže jdeme na to, dělám střih rovnou, ať je to rychlejší a vítejte v našem Prudential Centru na domácím ledě před našima fanouškama a já doufám, že tentokrát už je nesklameme a že konečně vyhrajeme jich doma a nastartujeme vlastně nějakou vítěznou sérii, potřebujeme to. Takže Travis Zajac proti Ducheneovi navazování, Duchene úspěšnější, je tady první útok, tedy Colorado. Duchene, já jsem si dal opět obranější taktiku, která nám mi v posledních zápasech v jiných modech docela vyhovuje, tak uvidíme, jestli bude fungovat i tady v té modu sezóny. Tak a krásně tam teď Želinas obzbrojil jednoho hráča, Zajac má tady první šanci na protiútok. Zajac dostal se až před Varlamova a Varlamov tady si připisuje první zákrok. Zajac se tam zkoušel do backendu dostat, ale Varlamov to vystihl a přikryl ten kotouč. V 10 zápasech máme, vidíte, 4 výhry a 6 proher, takže vůbec ne dobrý statistiky. Židlický, Henrik na podruhé gól! Adam Henrik dává první gól, vedeme 1-0. Tak to je skvělý začátek. To byla docela hezká akce, nebyla to ani prudká střela. A já koukám, já jsem to přeskočil, tak to se omlouvám, to jsem nechtěl. Já jsem se nějak zvykl, jak jsem hrál ty online hry, tak jsem si zvykl, že ty replaye přeskakuju. Každopádně tady v tom módu samozřejmě příště už nechám. Takže poslední Ginla, Holden. Ahoj Ginla, ten je nebezpečný střelec. A Jágr zkouší dopředu. Jaromír Jágr zkouší to po křídle na své obylké pozici. Henrik zkouší znova těsně nad bránu. A ještě tam má Varlamov trošku problémy. Ten puk mu skočil na záda. Naštěstí Varlamov to tedy viděl a zastavil hru. Vazovat se bude tedy před jeho bránou. Damien Brander proti Mitchellovi na vazování. Tak co vyhrajeme? Mitchell byl úspěšnější. Škoda, ty vazování by se měly zlepšit. McBain. Mitchell. Zastavili jsme ho krásně. Byl Larsen, tuším, ho zastavil. A teď Tomo Rutu zkouší nahazení na bránu. Ještě Barry tam bojuje. Barry úspěšnější, McBain. Stále McBain, čeká, až mu tam někdo najede. Ten nahození do pásma, Rutu by se tam měl dostat dřív. Ale Rutu ztratil kotouč a Mitchell nakonec dostal. A Corey Schneider trošku s problémama, ale přece jenom chytil a hned rozehrál. Ryan Clough. A tady to bylo trošku zbrklý od Ryana Clougha. Je tady zakázané uvolnění. Hazovat se tady bude před naší bránou. Já tam dám opět první útok, Zajac, Camilleri a Havlát. Je tam i první útok Colorado, Clough. Aha, pardon, tak ono to bylo zakázané uvolnění, jak samozřejmě nemohl jsem dát, jasný, střídat. Takže střela na Varlamova, ten hned rozehrává Duchene. Stále Matt Duchene, Landeskog. Wilson, pozor na střelu, těsně vedle. Tak snad teď se nám podaří něco uhrát. Clough, Rutu. Stále Rutu, zkoušel na Brunera, ale ta přidávka nebyla přesná. A teď na druhé straně O'Reilly. Stále O'Reilly, Želinas jsou tam krásně atakuje, ale na druhé straně ještě hráč Colorado a teď Larsen zase trošku zbrkle vyhazuje. Tady další zakázané volní a bohužel nemůžeme tu unavenou třetí lineu pořád vystřídat, to je škoda. Tady ta linea už je tam asi 3 minuty na tom ledě a už má do toho plný kecky, plný brusle. Takže snad teď Brunner. Stále Brunner. Brunner dostává se až ke křídlu, zkoušel na Clougha ještě. A ještě získal kotouč, výborně, Clough za bránou teď bojuje s Barrym. Barry tam nakonec získal ten kotouč, Kliš a Bordelo, teď má kotouč, pozor na tohle, dostal se těsně k bráně, to jsme udělali nemoc dobře. Já jsem mezi tím nechal vystřídat od naše liney. Barry zkouší střelu od modrý, zblokovaná naštěstí. Pozor, ještě tam je šanca Gionta, naštěstí, výborně. Tak už je dopředu Ryder, tam na čtvrtý útok, Zubrus zkouší se natlačit před bránu, Zuby ještě, Gionta to zkoušel, škoda. A tohle to vypadá, tady bude bitka.
Bryce Salvador versus Bordelo. Tak tohle bude zajímavá bitva. Náš bývalý kapitán se tam pustil do Bordela. A podívejte se, jak mu nakládá hned od začátku. A podívejte se, umí se vyhýbat. Bordelo občas taky ráno rozdá, ale já umím hezky uhýbat. Podívejte se, nedáš a teď dostaneš. Puf, puf a jdeš k ledu. Bordelář padl jak podťatej a Bryce Salvador slaví vítězství a diváci mu samozřejmě aplaudujou. To se jim líbí. Takže to je taky důležitý vyhrávat bitky, dodat trošku morálku našemu týmu. No a je tady vhazování před brankářem Varlamovem. Náš první útok, Zajac, Havlát, Camilleri konečně se dostal taky na led. Tak uvidíme, jestli se nám podaří něco z toho udělat. Larsen ale přišel o puk. No je to na 2-1 McGinn, ale McGinn tam trošku zazmatkoval a zbytečně způsobil offside. Takže Colorado přišlo o tu výhodu toho přečíslení. Zajac navazování proti Mitchellovi opět. Zajac úspěšnější tentokrát. Larsen, Želina z Camilleri a zkouší dopředu. Poslední 2 minuty první třetiny. Camilleri, Zajac klouží tam k Havláta, ale výtečně Varlamov chytá do lapačky. Havlát tam byl dobře postavený mezi kruhama a trošku do protipohybu brankáře Varlamova to zkoušel, ale Varlamov tam měl lapačku připravenou. Henrik je tam ještě náš druhý útok. Henrik proti McKinnenovi. Úspěšnější byl tým Colorado. Tengay zkouší zakládat ještě rychlý protiútok v poslední minutě první třetiny. Stále Tengay a Jaromír Gidla, bohužel je vyrovnáno. No tak tady ta střela nebyla úplně nebezpečná. Nevím, proč to Korej nechytil, ale je možný, že tam byla teč našeho obránce. A jak se tak Marek Židlický provinile kouká, tak možný je, že se to odrazilo od jeho brusle. Pojďme se na to podívat. Tam když před Iginlou stál jeden z našich obránců. Ne, tak to byl Henrik před Iginlou. A je možný, že teda Corey Schneider, podívejte se. Možná se to odrazilo od jeho brusle, těžko říct. Každopádně stav utkání se tady těsně před koncem první třetiny vyrovnává, což je samozřejmě nemilý. Jdeme na to. Herold špatně rozjedal, O'Reilly se dostal ke půlku, je tady ještě jedna šance, Landeskog, Duchesne, Landeskog. Corey Schneider pokryl dole šanci. Havlát ještě vyhazuje, Berry se dostal ke kotouči. Teď se naštěstí už nic nestihne, je tady konec první části hry. Máme dvojnásobnou střeleckou převahu, ale stav je stále 1-1. Měli jsme pár dobrých šancí, musíme ale pokračovat dál v tom tlaku. Zajac prohrál vazování, je tady O'Reilly opět, nahození do našeho pásma. Tam bude Havlát, ale Havlát výborně chytil kotouč. Camilleri, Zajac, zaváží puk do útočné třetiny, Zajac byl stražený, ale Camilleri ještě získal kotouč. Camilleri hledá, čeká na spoluhráče, Camilleri zkoušel na Zajaca před bránu, škoda. Zajac, Herold na modrý čáře střílí, Camilleri zkoušel ještě dorážku před Varlamovem, ale neúspěšně. A Landeskog zakládá blesku rychlý protiútok. Duchesne, Landeskog, srazili jsme ho, hezky, Merrill ho tam. Ale Beryl špatně rozdělan, Duchesne se u kotouče. Landeskog, Corey Schneider nechytil až teď na podruhý. Ale zase špatná rozehrávka, teď děláme chyby v obrané třetině. Johnson, a tam byla teč před brankou a O'Reilly to byl, kdo tečoval tuhletu střelu od modré čáry a bohužel je tady druhý gol v síti Coreyho Schneidera a prohráváme tedy 2-1. Teď nás tam trošku Colorado zamklo, dělali jsme chyby v rozehrávce a vymstilo se nám to právě tímhle druhým gólem. Škoda. Takže druhý útok na vazování. Adam Henrik byl úspěšný. Ale teď Želina si udělal chybu při rozehrávce a pozor McKinnon. Naštěstí jsme chybu napravili na poslední chvíli. A ještě Tangay. Chce to trošku přesnosti při té rozehrávce. Já dám trošku větší tlak, útočný Henrik. Zakládá protiútok. Jágr nedostal se ke střele. Na poslední chvíli mu zblokoval protihráč hokejku. A Nathan McKinnon zkouší rychle protiútok. Jaromír Gidla, McKinnon, ale vytlačili jsme ho ze střelecké pozice. Stewart, McKinnon, pozor Tangay. Výborně Corey Schneider. Želinas. A Želinas zkouší dopředu. Stále Želinas. Výborně na Jágra. Teď skvěle Varlamov. Tohle byla tutovka Jágr. Protože ještě dávka na Henrika. Zase Varlamov. To není možný. Mně se zdá, že proti nám každý brankář září. A to jsem už úroveň brankářů někdy v tom druhém, třetím zápase snižoval o 1 stupeň, úroveň brankářů počítače. A i tak mám pocit, že chytají prostě jak superhvězdy vždycky, když proti ním hrajou. Já nevím. Ach jo. Takže McGinn, pozor Berry, Mitchell. Stále Mitchell, nepodařilo se nám, vypíchnul mu kotouč. Ještě šance a je tady třetí gól, tak to je neuvěřitelný.
Bryce Salvador neubránil Ryana Jonese před bránou a ten si najel do krásné střelecké pozice a tečoval tu krásnou přihrávku za záda Coryho Schneidera. Tady ten gol asi bych Corymu nevyčítal. Podívejte se, Salvador tam snažil se blokovat přihrávkou linii, ale ta přihrávka šla lehce vzduchem a pak Jones překonává Coryho a bohužel Colorado tedy otáčí zápas z 0-1 na 3-1 a fanoušci našeho týmu jsou opravdu po právu naštvaný a doufám, že ještě bude čas trošku s ním něco udělat. Ryder, Zubrus, zkouší se tlačit před bránu, Herold, nahrávka na Giontu neprošla, škoda. Kliše, nevím, jak se vyslovuje. Stále u puku. Střela byla stečovaná, Wilson na modrý čáře, ale hezky, zabavili jsme mu kotouč, Ryder, ale na druhé straně stejně úspěšný byl jeden hráč Colorada. Teď je tam souboj o kotouč naší obrany třetině, krásně se zblokovali přidávkou liny, pozor na Kliše ještě, výborně teď Corey vyráží, zase tady šance, Wilson od modrý, teď nevím, kde je puk, a tadyhle, dobře. Ryder a Gionta může zkusit konečně jít dopředu. Já rychle vystříhám, nám tam první lineu Gionta. A tak tohle byl hezký gol a trošku na vroubek brankáře Varlamova. Tahle střela nebyla moc prudká, ale byla přesná a šla po ledu přímo. A tohle byla taková spíš zoufalá střela, protože Gionta už se tam vracel ke střídačce, jen tak vystřelil na brankáře, aby mohl vystřídat a Varlamov nedošáhl na tuhle střelu, takže snižujeme na 3-2, dostáváme se ještě opět do hry, tak to je skvělý. Takže Zajíček na vazování, Mitchell byl úspěšnější opět, Mitchell, poslední 4 minuty druhé třetiny jsou před námi. Mitchell proniká do naší obranné třetiny, Mitchell, Jones. Teď nás to zase zavírají do toho zámku, McGinn, pozor na tuhle přidávku, Havlát. Zase špatná přidávka, musíme si dát větší pozor na tu přesnost. Camilleri dopředu, Zajíček vyjde v centru. Camilleri, byl sražený, škoda. Mitchell, pozor na protiútok, McGinn, hezky jsme ho odstavili, Larsen teď za bránou získá kotouč snadnějc. Larsen ale trošku se tam zamotala, trošku s problémy, nakonec si býval kotouč. Camilleri je tady konec druhé třetiny, Camilleri zkoušel na Havláta, ale ta střela nebyla moc prudká a Varlamov zastavuje hru ještě 13 sekund před koncem druhé části hry. Takže prohráváme už jenom o gol, ale i tak je to zatím nemoc dobrý pro nás. No a Židlický si ještě dělovku, on modrý, Varlamov vyráží a Tangej zkouší poslední protiútok, ale doufám, že už to nestihne. Tangej stále, výborně. Takže tady konec druhé třetiny. Bohužel v té druhé třetině se nám moc nevedlo, prohráváme o gol, máme sice střeleckou převahu, ale stále ji nezužitkovat. Takže doufám, že ta třetí třetina to zlomí, že vyrovnáme a pak možná i vyhrajeme. Henrik na vazování, tentokrát úspěšnější. Židlický, Henrik. Zkoušel Eliáš, až na podruhý to prošlo. Henrik, Jágr před bránou sám, zkoušel mezi betony a opět skvělý Varlamov. To není možný, jak on chytá. Landeskog teď na druhé straně, pozor na něj. Landeskog, střela zblokovaná, výborně, tam bude Salvador. Ale přesně na Jágra, tam je Johnson a Jágr na Henrika, výborně, podařilo se nám. Dostal se dopředu a teď Henrik, Eliáš, ale tomu skákal ten kotouč mezi bruslemi a nedostal se na hokejku. O'Reilly, na druhé straně O'Reilly stále u puku, dostal se ke střele, nad bránu naštěstí. Duchesne, stále Duchesne, pozor na Landeskouka, těsně vedle. Teď nás zase trošku rozhazují kolorecký hráči naší obraně. Johnson, Barry od modrý, vedle. A Židlický snad už zachrání situace, trošku se oddechneme a Jágr zkouší ještě dopředu, ale je tam sám mezi třema hráčema, jak to dal dozadu, ale Salvador najel do offsideu. Takže můžeme aspoň v klidu vystřídat, já tam mám první útok, Zajíček, Camilleri, Havlát. Uvidíme. Takže Zajíček na vazování úspěšný, Larsen, Jelinas. Stále Jelinas. Kálek na Camillerio, už ta střela, přihrávka byla zblokovaná, McGinn zkoušel, hezky jsme ho podstavili u mantinelu, Havlát, Zajíček. Stále Travis Zajíček, zkouší střelu, ale byla sice prudká, ale brankář Varlamov ji viděl. McGinn, snažím se co nejvíc podčekovat teď, zvýšil jsem tlak útoku, tak doufám, že to k něčemu bude. Pozor teď, Stewart tam najíždí, měl rychlo Stuart Jones a bohužel je tam jeho druhý gol v tomhle zápase a Colorado opět vede o 2 góly, ach jo. Tak to je rána do vazu, jak se říká. A trošku nám hatí ty plány na to rychlé vyrovnání. Bohužel. Tady to byla krásná Stuartova akce, který se tam přihnal ze své obranné třetiny.
objel asi 2 naše hráče, nahodil na brankáře a Jones se pak doklepl za Coreyho Schneidera. Škoda. No, musíme se snažit dál. Rutu, je tam náš třetí útok. Rutu ale byl sražený. Zase nám trošku chybí ta tvrdost, měli bychom asi víc hrát do těla Coloredu. Pozor na Kliše. Kliš teď obešel jedno z našeho bránců, výborně Corey. Mitchell, Clough. Stále Clough. Na Rutu a Rutu, ale zase zastavený na modrýčáře Wilsonem. Škoda. Kliš, Talbot. A Talbot, podívejte se, jak udržel Kotouč. Ještě střela na Coreyho. Tak, snad se dostaneme teď. Nedostaneme. Brunner zachytil tu rozehrávku. Wilson nahazuje. A já budu se rychle vystřídat, nám tam první útok. A zkusíme, co vymyslet. Brunner, Cammalleri. Tak co? Michael Cammalleri, stále u puku. A budeme hrát přesilovou hru. Což teda nevím, vzhledem k mý takzvaný úspěšnosti v přesilovek, jestli vůbec dobře. Ještě jsme ale dneska žádnou nehráli, takže jdeme na to. Takže Henrik úspěšnější, Židlický zkoušel, těsně vedle. Jágr, Henrik, ještě zkoušel dorážku a Varlamov zastavuje. Ale dobrý, aspoň jsme měli dobrou šanci teď. Takže Adam Henrik opět navazování proti McKinnonovi. Henrik zase úspěšný, tady dobře. Želina son modrý, Henrik ještě zkoušel dorážet. Škoda. A McKinnon teď s platností definitivní vyhazuje Kotouč. Až za bránu Coreyho Schneidera musí znova rozehrát. Eliáš. Patrik Eliáš zkouší to sám. Patrik Eliáš vystřel na Varlamova, ale nezaskočil ho a je tady vhazování opět v útočné třetině. Tentokrát je tam naše druhá přesilová formace. Zajíček a Vlad Cammalleri. Zajíček úspěšný, Jelina zkouší. Škoda, že Zajíček tam zkoušel dorážku. Zajíček krásně zastavil, když je ještě Havlát. Výtečně Varlamov, co on dělá, to je neuvěřitelný. Ještě Zajíček, no konečně to tam padlo. Teď se měli v několik dobrých šancí až naposled teď Varlamov inkasuje, jinak chytá skvěle. No a snižujeme na 4-3, ještě 6 minut zbývá do konce, to znamená, pořád se s tím dá něco dělat a vracíme se trošku do hry. A Travis Zajíček taky dává gól. A Varlamov se nestihl přesunout k té druhé tyčce, už jsem se lekl, že to asi chytí. Uf. Dobrý, tak to se mi povedlo, tato akce, konečně využíváme jim přesilovou hru. No a musíte zkusit ještě něco vymyslet. Takže Zajíček na vazování, opět úspěšný Larsson, Zajíček. Po druhý to takhle ale vyjde, že jo. Redmond, mantinelu, Jones, Havlát na něj doráží, ale Jones udržel pod Kotouč, Redmond dal zpátky na Jonesa, výborně, Cammalleri zblokoval tu přidávku. A Zajíček, Havlát na Zajíčeka zkoušel teď. Jones, Mitchell, Jones, teď se tam hezky přidává kolorécký tým, ale Havlát tam skvěle zabojoval, ale Jones nakonec se stihl vrátit pro ten Kotouč. Přidávka na McGinna. Hezky. A teď Želinas byl sražený McGinnem a to rozhodčí asi neviděl. Redmond, O'Reilly a krásně Havláta málem od Wilsona vybojoval puk a mohl se dostat do breaku. Bohužel to nevyšlo. McGinn nahazuje, tam bude Želinas. Snad, no, ale má problémy, výborně, Larsson mu přišel na pomoc. A jdeme dopředu, poslední minuta, tak Jágr zkouší, střela na Varlamova, ale ten opět chytá. Ach jo. Úplně jsem z toho naštvaný, jak ten Varlamov dobře chytá. Skutečně těch šancí tam bylo hodně, ale ne, to tam za něj prostě dá ten gol. Já se zblázním. Takže a teď ještě se musí dostat k puku, máme 50 sekund necelých, to se dá ještě gol, ale pozor, teď Dyšin lacině obral a jen tak, takže jsme gol nedostali my na druhé straně, sakra. Henrik Eliáš, nevyhnul se tam Berrymu, škoda, přišli jsme zase o puk a zase Colorado hraje na čas, podívejte se, jak se kličku, jak nám nechce dát Kotouč, to se samozřejmě nedivím, abych dělal na jejich místě to samý. A Jágr nakonec se dostal k puku a můžeme dopředu. Jágr, za ním jde Henrik, u Kotouše zkoušel nahodit, ještě Jelina střelil na bránu, Johnson to zblokoval. O'Reilly, poslední 16 sekund. Nedostali jsme ten Kotouče, tady offside, takže zápas je chvíli ke konci a naše jinou naději je teď vyhrát hlasování a zkusit taky rychlý protiútok. Vyhráli se výborně, Larsson, Clough, a co teď, Clough? Ne, nedostal se, ještě snad teď, Clough, Brunner těsně vedle, škoda. No a Časomíra už tedy definitivně ukončila tenhle zápas a tým New Jersey Devils opět prohrává. Tentokrát na domácím ledě s Coloradem 4-3. Nebyla to taková drsná porážka, jak já nevím, od toho Washingtonu minule, ale i tak to mrzí.
Víte hvězdy zápasu. Já už tam nevím, co budu dělat, no, jestli mám fakt proházet sestavou. Já jsem ještě tentokrát čekal s nějakýma změnama v sestavě, ale asi možná povolám, jak se mi tam radili nějaký hráče z AHL, jenom proto, aby to nakopli třeba, jo. Fakt mě nenapadá, nevím, jestli nějakou jinou taktiku, nebo prostě jestli mám smůlu. Takže pojďme se podívat na statistiky našich hráčů. Jsme 6. v divizi, máme už 9 výher, 9 proher, jsme se dostali na průměr vyloženě, takže musíme zabrat, aby jsme těch výher zase přidali víc. Takže pojďme se ještě rychle podívat na statistiky našeho týmu po 18 zápasech. Jágr se Henrikem mají 12 bodů oba dva v 18 zápasech, Zajac Larson. Napadá mě tak, že vlastně teď hrajeme úplně stejně jako reální New Jersey Devils. Taky se jim moc nedaří. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau.